že jsem ho dal, ale nepadl žádný epic. Ale Shake jsem fit, že teďka nebudu fakt natáčet, jenom představa postav. Oh, yes. Mám docela dost epiku, tohle si šetřím na záchod, jak budu mít ve 100. Ještě mám tu, ale dneska je 14. ne, teda 15. 5. Ne, 14. 14. 5. Hej, tak to bylo leto, jak vidíte, YouTube channel. Pak úplně 10 levelů za skoro tak 20 dní, tak to je dobré. To je půl levelu za den, pak moje. Další postava na SF Game je... Mám jich fakt hodně. Nebo ne hodně, já nevím, jak bych mohl, ale tohle je jenom takový kratší díl. Ne furt ráno, jenom jsem na něm zkusil zautočit a když jsem ho dal, tak... O a Zoara. Je to můj Zoark, můj mladá Zoark. No ale to Gremlina nemůžu dát, protože jako já vím, možná jsem mamka, ale prostě já to neumím s tím, s lukostřelcem. Jsem rád, že umím hrát za kouzelníka docela dobře. Také barvy, měna barev. Kodl terorita. A ten laciný prák se nechávám do budoucna, až budu mít větší level, tak se opak nasadím, jakože to. A nebo ho splachnu do záchodu a na konečný tak Auru 20. A to. A tady na tomhle mám víc účtů, protože to. Možná tady tenhle účet znáte, ale je můj a je mého kamoše, my to máme tak napůl. Líný. Tohle je na hovnohulka, dobře. Já jsem na něm tak dlouho nebyl. No, nebyl jsem na něm dlouho, ale... Dá si srandu. Obchodník říká, že to divně páchne. Aha. Já. Obchodník je teda borec, ještě takhle říká. Ne, co dělám, ježiši, ne. Musím ten tohle, mám první, jedem skoro celé tady tohle podzemí úplně jako první, na to, že tady tohle je větší level než tam ten. To nikdy nepochopím. Dělá si srandu, obratnost 300? Tak to je dobré, ale... To byl taky jenom takový motýlý křišťál. Ne, tam je záhadný křišťál, ale budíš a... Web Games. On je jak... LOL. Taky kryt. Na to, že je o level větší než já, tak mi dal docela velký. A když chcete, aby jsem ukázal všechny postavy, tak úplně rychle v cukuletu. Komediák na mě zautočil a nic. No i když. Jako kdyby mi do ruky padla ne, jako kdyby úplně zlepšení na tady tohle. Zbraň, ale to ne, to je blbé úplně zbraň na výtyže štěstí, ale budiš. To je snad to nejhorší. Ty by výdrž a inteligence, jo,
Jo, ale vydrž a štěstí. What the fuck? A nebo 300, to je taky dobré, ale jenom s Epicem. Lol, ten je hodně slabý tenhle. Protože ho moc nepoužívám a jenom takhle chce kámoš, víš jak. Jeho jediný kouzelník. No pak, hej, my tu máme MC malý od 4 do 2. Tak se nedivte. Protože on se to tak pojmenoval. What the... Jsem si jenom kopíroval, už. Tady nic. No i když je to jenom ukázka, takže... To bude... Koho si tak dáme, třeba... To pošuká. Nedali jsme ho, tak si dáme tak a rychle úplně v cukuletu, protože čas nám běží a mráz kolem běží. Sakra. Ty vole, že se to okopíruje zrovna takhle blbě. Nechápu. Jo, tohle jsem dýchal tak schválně, protože to nechápu. Ale je teprve 69. Jak jsem začínal, tak on byl 65. Vůbec nic, jsme se ani moc jakože neznali. Ne, jako znali, ale neměli jsme ty účty a od té doby jsem 95. No, dneska nějaký den. Škoda. No tak. Kupuju je, protože každý elik se hodí. Tenhle ne. Rád krvavý nos. Rádač. Čelaj si srandu. A už moc bylo málo, jo, dobré, čau. Jsem mluvil jak jeden takový ostravy. Nablížtěné postavy a tahle ta je morbidní. A už by mělo být na videu, na tom na YouTube ten Team Fortress, protože už jsem to vyřešil s tou SMS-kou, ale jak chci já. Můžu, nemusím, můžu. Tahle chůlka vypadá nadějně. Počkat, podle toho. Dívám se, co mají oni všichni za hůlky. A jestli to slabá hůlka, tak čau. A jestli je to jakože dobrá hůlka. Ohuj. Možná nahoře slyšíte rádio, ale sousedi. Děláš si... Yes! What the... Hey? Tak teď si dám, skolím si podzemí. Aspoň jedno. No určitě musím skolit aspoň jedno podzemko. Ale ne, tak neskolím nic. Já tu mám toho blbečka. Víš co, zkusím jenom tak. Jo. Teď neskolím ani jedno. To nedám už vůbec, protože to a to. A tak a to. Boje. Díky Forelk, ale já půjdu pryč od jeho se jako tak držu boty. Ne. Je to hodný chlapíc. Ale půjdu od nějakého toho, a to jsem moc malý.
Kolik 2 a heslo je píp, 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 píp. Yes, oh my god, ale má tam ještě, jde vidět, že na tomhle hraje, je to, jak to mám říct, je to prostě king. 108. Já on mě dohání trošku, ne? Trošku. Jo, on má piky 2, já mám také 2 asce, ale... To prdele, ty blbá hlídko. Toho by ale mohl dát, ne? On má 0 hub. Hej, vlastně, ale tohle je jenom takový díl. Ty vole, já jsem na to zapomněl, hej lidi. Ahoj. Hej lidi, tady tímhle se vám asi končím, mám z tohohle videa, mohli jste vidět moje, protože dneska jsem dal podzemí. Ještě 15 minut, no. Dneska jsem dal nějakého toho. Pak se mi zdá, že musím dát tady Krausaura, pak tohle, jak to budu mít otevřené, pak tohle, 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 a už to nějak jede. Pak tohle podzemí už zase dám, tady budu mít tady budu mít tak 7., tady 3., tady 4., tady 3., pak tady 9., tady, nevím, 6., 7., tady budu mít 5., 6. a pak to budu mít takto, pak tady tohle dám, tady budu mít 8., tady 9. a to nějak postupně pojde. Ale to mám ještě asi 40 levelů čas. Já se tak těším, až budu. Hej, já si dám asi jednou to. Hej, ale to bude den, hej. Já se tak těším, až splachnu do hajzlu tyhle posrané epiky. A sorry, že jsem dneska tak sprostej, ale... Já jsem... Sparta! Jo. Lidi, čau. Mějte se hezky. Ať vás mongolové procházejí na facebook.com.